Vítám vás v Ústí nad Labem, kde nabízím k prodeji pěkný velký rodinný dům o dispozici 5+KK. Pojďte se mnou na ten dům podívat. Dům byl postaven v roce 2010 dle návrhu architektů z kanceláře 3+1 architekti. Pozemek, na kterém dům stojí, má rozlohu 1272 metrů a je severojižně orientovaný. Obytná část domu o dispozici 5+KK má užitnou plochu 176 metrů čtverečních. Jsou zde dvě nadzemní podlaží a garáž pro osobní automobil. V obývacím prostoru je krb, který má tři prosklené stěny. Je zde i klimatizace. Stavba je realizována systémem 2x4, dřevěná konstrukce a ocelové výstuže. Dloužka stěny je 31 cm. Izolace je zajištěna minerální vatou o tloušce 140 mm a fasádním polystyrenem o tloušce 100 mm. Okna jsou dřevěná z materiálu meranty a jsou to dvojskla. Slunečná část domu je kryta venkovními žaluziemi. Vytápění domu je zajištěno plynovým kotlem v kombinaci s teplovodním podlahovým vytápěním a radiátory. Podlahy v prvním nadzemním podlaží jsou anhydridové, v druhém nadzemním podlaží jsou pak lamelové. Dům je napojen na obecní vodovod a kanalizace je tlaková s objemem 1,3 kubíku. Dešťová voda je svedena do zásobníku o objemu 12 metrů kubických a součástí je i čerpadlo. Prostorná terasa u výměře takřka 30 metrů čtverečních zajišťuje naprosté soukromí a navíc má stínění proti západnímu slunci. Pokud byste rádi bydleli v pěkném velkém domě v Ústí nad Labem, může být toto zajímavá volba. Jmenuji se Michal Kovařík a jsem certifikovaný makléř společnosti Taurum Reality a nabízím tento dům k prodeji. Případně vám pomohu i s jeho financováním. Rád vás zde uvidím na prohlídce.